Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych na pokračování přivítala Tomáše Bodla. Ahoj Tome, buď u nás, vítám. Ahoj Alžbětko, ahoj milí diváci. A já jsem tady moc rád na pokračování, protože cesta stále pokračuje. A cesty taky. A cesty taky, a to je úžasný znamení, že prostě pořád je to krásně v té transformaci a já jsem rád, že můžeme pokračovat v tom, co se děje, protože jsme v té evoluci stále a stále běží v přímém přenosu. A já bych ještě chtěl říct, sedněte si krásně k tomuto videu, uvolněte se, vstupte do toho srdíčka, do toho srdce a nejenom se napojte na ten rozhovor vědomostně, já spíš ale nepředávám vědomosti, ale spíše energie, spíše tu lásku, tu cestu, tak se zaposlouchejte do toho, do té vlny toho srdce, tím srdcem a tím budeme úžasně spojení v tom videu. A budeme už tím videem přidávat takovou úžasnou, jako bych řekl, energetickou vlnu k tomu, aby ten přechod pro nás všechny byl co nejlepší. Protože jsme každý zodpovědný za své emoce, jsme každý zodpovědný za svůj duchovní, duševní vývoj a jsme každý zodpovědný za vstup do 4D, 5D, 6D a tak dále. Víte proč? Protože proto je každý důležitý, proto je každý tep toho srdce důležitý. Protože my pak známe, když přivítnou třeba vlaštovky z dálných krajin do třeba České republiky a úžasně, když se vlastně sjednotí to hejno a letí společně v té synchronicitě až sem. A tím hejnem myslím metaforou to každý lidský srdce, když se připojí do toho jednotného hejna, tak se nám všem bude tvořit líp, takže takhle já vnímám tu spolupráci. A ona bude třeba, protože přechod do 4D není vůbec snadný a jednoduchý, je to pro nás nový? Jo. Dost nový? Dost nový. A my jsme minule skončili takovou, ty jsi říkala o nějaký, že tam dáme nějaký vlastně, já nejsem teda přátelé milovaní, moc konstruktivní, takže mi promiňte, ale že tam dáme nějaký technikálie, jako, a je opravdu pravdou, že jsme v bezprostřední jakoby přeměně jako planetární energie, jako že ve své podstatě to tady visí ve vzduchu, takže ten fakt je jako nevyhnutelný. A samozřejmě, že když se ještě vrátím, možná k čemu bych to přirovnal, když máme nějaký imunitní systém a třeba plácnu prostě jste nachlazený, tak ten imunitní systém se tím nějakým způsobem vyrovnává, ale on vlastně sílí. Takže on, když se vyzdravíte, tak vy jste se vlastně jako upgradeovali. Takže už třeba příště může být vlastně ta virová nálož sice třeba intenzivnější, ale zase posunul ten imunitní systém a ta odpověď toho imunitního systému už bude taková, že už neproděláte tak silnou záležitost. No a ty příznaky vlastně, jak jsem říkal, té bezprostřední blízkosti, té celoplanetární změny, matky země, energie, všeho, je jakousi, můžou lidi cítit nějaký větší stavy únavy, může jim být špatně, můžou mít větší tlak, jako řekněme, na tu psychiku, ale můžou se cítit jaksi velice jako v tom těle takový, že jako jim je nedobře, že se to tam furt nějak jako cuká a že jako kdyby chtěli až skoro z toho těla vyletět, že už jim třeba nevyhovuje ten dosavadní jako kdyby stav té energie, jo, a něco takového. A řekněme v té, protože je nějaká nazveme ji teda vesmírno-duchovní a aktualizace prozřetelnosti nejvyšší. A ta se děje, jako bych to řekl, bez toho, aniž my bychom něco dělali, protože jako úplně všechno sami nezvládneme. Takže ti, kteří mají tyto třeba příznaky, tak zároveň být tomu jako otevřený, protože tam je to, vytlačuje to ven právě nějaký ty nedostatky
aby třeba ten přechod, ten upgrade posléze byl lepší. Ale samozřejmě pak je nějaká zase další úloha nás, tedy pochopit, co já jako pro tu cestu můžu jako sám pro ten svůj přestup udělat. Protože jsem říkal, že jsme zodpovědní za svůj vývoj, jsme zodpovědní za to, co v nás běží, jsme zodpovědní, jestli používáme srdce, jsme zodpovědní za to, jestli používáme správně své emoce a tak dále. Takže každý musí přidat to srdce k dílu a co nejvíce čistý. To znamená, to očišťování je to řekněme, je ta technika, ale je detoxikace, je ve své podstatě nejdůležitější. Takže my říkáme ty klíčové cesty k tomu, co je vlastně jako nejdůležitější. A že na spoustu lidí ten tlak, hlavně třeba na tu tělesnost, jako může být fakt jako silný, že jim opravdu je nevolno, že jim je třeba fakt nedobře. A je to ale se na to podívat nějakým jako i zpětným, řekněme, vyšším stavem pohledu, že třeba nevidět v tom zákoně jenom nemoc, že to nemusí být vůbec jako to, že jsem nemocný, ale že to je třeba právě příznak té transformace, že to je právě příznak úplně něčeho jiného a vy můžete třeba stoupit, můžete projít všechny doktory a můžete mít všechny vyšetření, jak technicky, teda obrazový a řeknu vám, no jo, ale vy tady, paní Nováková, nic nemáte. No a to je přesně ono, protože vlastně to není nemoc, ale je to nebo něco, co se děje jako na úrovni prostě lékařství, ale je to vlastně ta transformace. Takže jestliže toto máte, tak jste právě v té největší transformaci, protože jestli jste lékařsky v pořádku, tak tím pádem jste fakt v té transformaci. Takže to je jeden jako jít do toho rozboru toho, co skutečně jako je i rozeznat jakoby ty klíče, ty cesty, co to je ta transformace. No. Vlastně člověk prožívá takový odblok, že jo? A jo. Někdy se teda se bohužel manifestuje jo. I v tom těle, že na tom těle je to už znát. Jo. A že bohužel i ty přístroje něco najdou, ale tak. Většinou tak. Právě, že nic nenajdou a přesto, že se cítíme mizerně. Tak, přesně tak. Ty jsi to jako pojmenovala úplně perfektně, protože, a to je jako jedna další jako věc, která bych řekl, je taková ta klíčová cesta. Já bych jako řekl, takový možná znovu ještě tři takový klíčový. Jsme zodpovědní vlastně, co vysíláme i tím nitrem. To znamená zodpovědnost toho nitra. To znamená, že jestli já to, přátelé moji milovaní, Alžbětka mě zná, tady skvělý tým taky a vždycky se před vysíláním nasmějeme, protože radost je důležitá i v té transformaci, nesmutnit, ale emoce radosti nás pozvedá do vyšších krajin. Ale jde o to, abyste skutečně jako rozeznali prostě, když ve vás něco tlačí, to je to zodpovědnost toho nitra, tak je to zhmotnění toho nitra. Takže čím víc já tam mám jaksi útlaku, přetlaku a tak dále, tak samozřejmě nějakým způsobem se to ventiluje ven. A já bych teda, a teď ještě, protože to bychom jít mohli do hlubokých rozborů, je to samotná ta jedna aktualizace, o které jsme se bavili, to je ta jako celoplanetární nebo vesmírná univerzální, že jsme bezprostředně blízko ní, tak ta se děje ve své podstatě pro nás všechny, v nějaký základní tedy úrovni, aby jsme byli schopni tady vlastně trošku jako všichni taky fungovat. Protože ono, protože i ten, řekněme, nejmenší člověk, který se jako, když to nechci říct, pozor, nechci říct nejmenší, řekněme, i ten člověk, který se třeba nezajímá o nějaký duchovní vývoj, přesto v určitý základní úrovni touto aktualizací prostě prochází. Protože, aby ten rozdíl mezi, řekněme, tou společností, tím lidstvem, tím jedincem, nebyl až tak obrovský. Vždycky, když my uděláme nějaký kus jako dopředu, tak na té základní úrovni ten jedinec jako postoupí taky, byť třeba jenom malinko, ale ta vzdálenost mezi tou vibrační úrovní není tak veliká. Takže to je ta základní aktualizace, která se prostě naprosto děje u všech a bude se dít. A pak řekněme, je taková, bych řekl,
vědomá aktualizace, to už je taková ta, kdy ta prozřetelnost, jak bych to řekl, protože jsme na svobodné cestě, nám dává možnost opravdu skutečně dorůst do těch nejvyšších portálů lásky toho srdce a pozvednout se po eony prostě životu a cest vlastně dál. A to už je jako ta vědomá práce a tam už skutečně jako už jde ten jedinec skutečně jako vědomou prací, tedy uvědomuje si svý vnitřní stavy, svý pohnutky, nakolik je skutečně ve stavech lásky, nakolik skutečně se ještě trápí a samozřejmě jde do nějaký sebereflexe a začne na sobě jako intenzivně pracovat a jak si otevírá se upgradeu dalšímu, ale svojí vlastně taky iniciativou a samozřejmě takhle probuzený člověk potom je schopen jako svítit jako prostě stožár a vlastně pomáhat zase i těm základním aktualizacím jít do těch vyšších aktualizací. No, úplně geniálně jsi to popsal. Nebo snad mi jako... Ty základní aktualizace, to jsou lidi. Tak. Ty. Jsi tomu rozuměl. Jo. Protože jako není možný jako z té cesty reálně nikoho vynechat, ale zároveň není ani možný, aby tady byl tak brutální jako propad energeticky. To znamená jako úplně drama a na druhý stránku úplně ráj. Vlastně o to tady vůbec nejde. Jde o to, aby vždycky i ten jedinec, jakýkoliv, se furt pořád přibližoval k tomu vzestupu. A jako oni navíc kdyby ty vyšší aktualizace táhnou svým způsobem ty normální aktualizace. Přesně tak. To je ono. Takže proto my jsme v tom absolutně, jako, jak bych to řekl, úplně v blízkosti toho, protože se to děje v každém z nás. Ale co je tam jako jedna ta klíčová další, jako kdyby ta cesta, řekněme, technikálie, jakási duchovní technikálie, je, že každý člověk, který bude schopen opustit jakoukoliv zlobu, jakoukoliv destrukci, závis, zlomyslnost a tak dále, nebo bych se ještě vrátil, lehce to ještě takhle přeto, vemte si, že žijeme pořád ve světě, jakýsi duality v těch nejnižších vlastně patrech. A řekněme, tato 3Dčko je vlastně ta nejhrubší vlastně, jaksi z nejhmotnější vlastně ta energie, kde jsou vlastně tyhle ty věci, jako kdyby ty destrukce nějaký a tak dále. A my za těch mnoho let dostáváme díky vlastně, zase řekněme, velký prozřetelnosti, šanci konečně vstoupit do toho ráje, prostě do té podstaty té lásky. A jako myslím si, že už bloudíme dlouho. To jako, když si přeci i sami, když jdete na procházku, tak když to jde, tak si třeba rádi zkrátíte něco, když někam spěcháte a tak dále, tak pojďme si zkrátit konečně tu duchovní cestu. Už nechoďme zbytečně těch stovky kilometrů, ale pojďme si říct, hele, jdeme do toho naplno. Za to to stojí, protože nám fakt bude všem dobře. A proč bych šel 200 kilometrů, když můžu jít jenom 5? Ale bude to perfektní, jde si to zkrátit. Takže myslím tím zase zodpovědnost za svoji zlobu třeba, za svoji nenávist, za svoji závist a tak dále. To znamená, že odpouštět. A tím, jak my jsme tady dlouho, tak vemte si, kolik se tady naakumulovalo, bych řekl, částic zla. A teď si vemte, jak každý vlastně ten člověk to dostává i do vínku, ať někdy chce a nechce, protože bohužel to někdy prostě semele. Ale je důležitý, aby z toho mlýnku zla se prostě, takový, jaký byl ten mlejnek, tím prošel a vyšel světlej. Jo? Aby dokázal transformovat ve své podstatě tu temnotu anebo svý nějaký věci, který tam má nespracovaný do toho světla. Když ji teda nejdřív přijme,
když připustí to, člověk to musí připustit, že chyboval a odpustí si, tak to teprve může pustit. A teď si řekla jednu krásnou věc, určitě znáte fotosyntézu, já miluju květenu, když půjdete do přírody a všechno ta příroda, ty kytky, to je prostě úžasný, tam je kouzlo. No a sami někdy znáte, když zaprší, tak stoupá pára vlastně nahoru a my vidíme, jak se vlastně ta voda vypařuje. A teď ty si popsala, když si ten člověk vlastně připustí, že teda chybuje, že to má, tak řekněme, on tam jaksi odentrovává nějakou formu toho výparu, že to jeho zlo se může vrátit a proměnit vlastně ve světlo. A známe všichni z mladých vlastně let zmizí, že jo, když jste třeba něco špatně napsali, si to ještě pamatuju, tak jste to vyzmizíkovali. A teď si vemte, že prostě dlouhou dobu tady prostě je boj, řekněme, toho zla, těch špatných návyků. Přebíráme i ty špatné návyky, protože spoustu lidí vlastně ani nechce uvědomit, že je třeba nepříjemný. Proč bych si to měl jako uvědomovat, že jo, vlastně, že jsem třeba nepříjemný. A proč bych nemohl být příjemný, že jo? Že prostě spoustu lidí k tomu vůbec jako nedojde. Tak tady ten jedinec, vlastně, který je schopen toto si, jeden třeba jediný člověk toto uvědomí, tak on vlastně transformuje to zlo a ono se jaksi navrací k tomu vlastně zdroj. A jde o to, aby veškeré všechny částice zla, řekněme, se transformovaly vlastně ve světlo, vrátily se vlastně jaksi do toho univerzálního zdroje a tím vlastně nastane absolutně vlastně jedinečná mírová evoluce lidstva, protože tady nebude ani jedno jediný zrnko zla a tím se může vlastně zahájit nekonečná, skvostná, báječná evoluce lidstva. Lidstva, který je napojený na nekonečný univerzální zdroj lásky a výjimečného stavu srdce. Je to lidstvo, které je vedené duchovním srdcem. Jenomže musíme všichni používat ten zmizík, ten mentální zmizík, připustit si, co v sobě mám, v čím hospodařím ve svém bytí, protože jsem, každý z nás je zdrojový kód a ten zdroj něco vyzařuje. A samozřejmě čím čistější je ten zdrojový kód, tak tím víc se může vlastně dostávat ten zdravý, láskyplný srdcový kód mezi všechny lidi. Jakmile tam jenom zůstává jeden malinký pokušitel, který se stále snaží nás pokoušet prostě, tak vlastně pořád se nemůžeme dostat vlastně do té evoluce. Musí být transformováno veškeré zlo, které kdy bylo stvořeno. Kdo to udělá? Všichni přátelé. Je to, no, už tím, že dneska tady sedí Alžbětka, je tady úžasný tým, spoustu skvělých diváků, tak všichni táhneme za jeden pro vás. Takže já věřím i v ty diváky, kteří se dívají na tento skvělý portál, že s náma táhnou. Že prostě, že to jsou právě ty lidi, kteří si uvědomují svoji důležitost v celém v tom procesu a že oni jsou natolik už odvážní si připustit veškeré své, jak bych to řekl, skryté třeba nebo nespracované věci a že teď v tuto chvíli, v tomto videu, jestli jste si uvědomili jen malinkou, nějakou třeba, něco malinkýho třeba, já to nazvu decentně, stinného, máte jedinečnou šanci teď to třeba pustit. Úplně prostě, i když se díváte na cesty k sobě, i multikulturní alternativní televize nabízí spoustu názorů hostů. A vy nemusíte souhlasit se všema, ale můžete tam projevit právě tu lásku. To neznamená, to je ta jedinečnost každého člověka, že já nemusím psát zlomyslný komentáře, že tento člověk je takový a takový.
No to už je právě to zasývání toho zla. Já to můžu nechat ležet a můžu tomu člověku, který tady povídá jakýkoliv, přát dobro a že má taky stejně právo na cestu jako jakýkoliv jiný. A to je prostě ta mozaika. Takže začíná to dobro v každém z nás. Je to lidské srdce, které vnímá tep dalšího lidského srdce a v této jedinečné vibraci my se můžeme spojovat, než když budu chtít vidět víc něco. To je záleží, jestli koukám srdcem, nebo chci zároveň něco poškodit, anebo jestli koukám tím dobrem. Znamená to, Tomáši, teďko úplně v realitě, to zmizíkování, to je totiž... Ano, zmizíkování. Že třeba někdo je nějakým způsobem zlověstný, nenávistný, třeba nemá rád lidi. A nemá rád obzvlášť lidi, kteří mu připomínají jeho samotného, čili pohled do vlastního zrcadla. Takže třeba, když vidí někoho, kdo ho nějakým způsobem něm provokuje tu nenávist, tak si udělá, prostě se z toho vypíše a napíše mu nějaký nenávistný komentář. Ano. A teď jsou tady dvě možnosti. Ano. První možnost, taková ta stará cesta byla, že teda se čeká, až si uvědomí, že to je o něm, že on má problémy, až se to nějaký způsob zpracuje a odpustí sobě a potom se začne chovat dobře nebo normálně. A druhá možnost je, prostě, že v ten moment se rozhodne, že už takový nechce být. Prostě, že já takový nechci být, protože to je vlastně ošklivý. Ano. To není nic dobrýho přát druhým něco špatného, nebo vůbec nemít rád život. Ano. Takže prostě to škrtne, vyzmizíkuje. A řekne, a já prostě se rozhodnu. No jo, ale teď v něm je třeba toho víc, toho negativního. A teď on naráží, třeba ta mysl se rozhodne, že je vyzmizikovaná, že je pozitivní, ale v něm třeba to srdíčko ještě je pod nějakýma návalama něčeho starého negativního. Co teď dál? Jak dá zmizíkovat? No, tak samozřejmě, abych to řekl, musí ten člověk lásky plně přeprat sám sebe, protože mnohokrát tento výtvor potvrdil, odentroval ho ve svém životě a je to jako vlastně jeho osobnost. Řekněme, je to jeho entita. Má to vepsaný v každý buňce svýho těla. Je to vepsaný vlastně, takže já bych to možná přirovnal, jako když se alkoholik jde léčit prostě do nějaký léčebny, pokud teda vybere léčebnu, anebo nemusí. A už to, že ten člověk se nesmí dotknout vlastně toho alkoholu, protože už i bonbon, který je vlastně plný alkoholu, rozjede v něm vlastně tu závislost. Ano. To znamená, že ten člověk, tady ten, který používá toto zlo, který ještě to srdce je zatemněný, tak ve své podstatě on by se ho jaksi neměl dotknout. Měla by tam být ta vědomost, ta vyšší prozřetelnost jako v něm, bych řekl, dokonce až prosvícení uvědomění tohoto nepoužít. Pozor však, je to velká závislost. To není jednoduchý někdy tyto věci jen tak, řekněte alkoholikovi, ať se ničeho nedotkne. Jo? To není jednoduchý skončit ze závislostí. A teď hodně vůle. Chce to hodně vůle. A ty jsi to popsala, tento člověk vlastně to použil třeba 1500krát, milionkrát, miliardakrát, takže vlastně to jeho tělo je na tom závislý. Je to emoce, která vyžaduje. Proč myslíte, že někdo přijde někdy do práce a když to řekl teď, a je nasraný. On si tu nasranost ve své podstatě užívá a příště přijde znovu a bude nasraný, protože se nakrmí prostě pořádně a dneska tím dám všem prostě, jo. A všechno. Ale on se uspokojí, ten člověk. Ten moment, vlastně ta emoce vlastně proudí vlastně celým mým bytím a já dosáhnu toho uspokojení. No, že to dlouho nevydrží, že jo? Protože vlastně zas to bude potřebovat. Je to vlastně emoční, jakási entitová, negativní vlastně závislost. Takže z toho kruhu vystoupit je vlastně být opravdu zase, a to já jsem dneska řekl o Alžběsce, jako jo, a v jiném jako znění, ta disciplinovanost je opravdu velice důležitá, jakoby. To znamená, ten člověk by chtěl mít vlastně, víte, ještě možná další věc. Jsem na duchovní cestě a samozřejmě musím spravovat sám sebe, ale myslím taky na to okolí. Ať je mý bytí prospěšný. Kdo se má dívat na nějakého smradlavého, negativního, vlastně, když to nemyslím jako člověka, prostě protože to se nedá dejchat, že jo, prostě, jako to smrdí, prostě. Ne,
Jako nemyslím zamořuje, to vůbec... Zamořuje vlastně, takhle to myslím. Já, promiňte mi, já to ale říkám... Ale tomu člověku to je momentálně jedno, jako v ten moment. Tak, já vím, ale vlastně jde o to, aby opravdu tomu člověku, aby on chtěl, aby mu bylo vlastně dobře. Já vím, že spoustu lidí to dělá tak, že už neví, jak z toho kruhu ven. Že někdy takový to světlo, jako uvědomit si to, že vlastně dělám něco jako špatně, je pro spoustu lidí vlastně nadlidský, řekněme, výkon. Ale já si uvědomuju, a to nemyslím, jako, že by někdo jako byl smradlavý, nebo něco, myslím tím, ten rozsah toho, že nepracuju jenom na sebe, tak zase bych to přirval v těm květinám. Jo? Proč já zasadím teď třeba strom, který vyroste až třeba za 100 let? To je ta budoucnost. Že myslím na tu budoucnost. To, že třeba já nebudu sedět pod tím stromem, protože třeba můj život už uteče, ale bude pod ním třeba sedět jiná generace. To je, jak když jsme sbírali odpadky. Sbírám ty odpadky proto, že třeba nedokážu napravit teď momentálně úplně všechno, ale ten můj výsledek se nikam propíše. Propíše se dál. Takže každá práce každého z nás, duchovně pracujícího, je to, že myslím na to svý okolí. Že vlastně myslím, aby i jemu bylo dobře, aby ho nezamořoval. Protože aby mý přítomnosti byli lidi šťastní, aby se jim dařilo, aby měli skvělý nápady, aby byli kreativní, abych je podpořil, když budou potřebovat pomoc. Tak o tom je vlastně ten duchovní rost. O tom je to i ten vstup do toho 4D. Že prostě myslím na to, že tady nejsem jenom já, ale že mnou kráčí nejenom ta matka příroda, matka země, ale celý to lidstvo. A že když vlastně budu pracovat já na sobě a budu mít čistý ovzduší v sobě, tak vím, že se bude líp dýchat i lidem kolem mě. Takže, když někdo vyzmizíkuje tu svoji mysl, tak pak může zmizíkovat i ty své emoce, ten negativní. Tak. Je to... jak by to mohl nejlíp udělat? Prostě, že začít to přepolovávat, dávat lidem lásku, posílat lásku do situací, sám sobě, aby nebyl tak negativní, nebo určitě jsi to zažil u svých klientů tisíckrát, že prostě přišli, byli plní negativity a nějakým způsobem si pomohl přepolovat. Já bych to ještě možná řekl takhle, ať všichni máme nějaký rodiny, prostě rodinný situace a prostě začíná to i vlastně v blízkosti našich domovů prostě a tak dále. A tam se to projevuje nejvíc, na našich nejbližších. Tak, a samozřejmě, když máme někdy si nerozumí rodiče s dětma, nebo zase děti s rodičema, takže je to vlastně jakoby různý a sklouzne to někdy fakt do extrémních jaksi situací. Takže za mě vlastně tam začíná ta náprava. Jako v tom smyslu, já vždycky jsem měl ve svém jako srdci to, že jako mám rád dobrý vztahy. Mám rád prostě to, když je lidem dobře. Nikdy se mají rádi. Nemám rád vlastně neuzavřený věci. Mám rád, když je jako čisto. Mám rád, když prostě se věci vyříkají, uzavřou, ukončí. Takže myslím si, že to začíná vlastně v tom smyslu, že ten člověk, který se třeba na to dívá, si říct, aha, napsat si na papír třeba v tenhle moment, co já můžu ve svém životě srovnat, protože určitě spoustu lidí řeší, ať jsou to pracovní věci, partnerské věci, rodinné věci, finanční věci, cokoliv ve svý pocit, co mě sužuje v tom životě, tak ve svý pocit si říct, a na tomhle já můžu jako pracovat, protože když já zlepšuju, zkvalitňuju vlastně ten svůj život, dýchá se mi dobře, najednou osvěžuju svý bytí a najednou si řeknu, jo, ten život je krásný. A teď vlastně, když mám problémy a teď třeba i ty rodiny, jo, moje sestra je taková, jo, ten můj kamarád, on je takovej vlastně a takovej. A vlastně spíš se točíme furt vlastně v té, jak bych to řekl, furt do kolečka. A nebo si říct, ale já to vyřeším. Já to chci mít jako v pořádku. Já vlastně nechci furt se točit, přijet z domu a řešit tam ty negativy. Já chci svým rodičům říct, mám vás rád, pojďte to třeba nějak vyřešit. Pojďte, aby když sem přijedu, aby nám bylo dobře. Takže za mě toto jsou jako základní jako věci, že si vůbec uvědomím, na čem já můžu v tom životě pracovat.
A další, jako by spoustu lidí, že jako ve frustraci svýho života, to znamená, nenaplňuje současná práce, frustrace mě vede do nějaký deprese, negativity, do neaktivity a tak dále, nechuť k životu. Pak si řekne Ježíšmarja, nějaká duchovní cesta, ale duchovní cesta je právě rekultivace sám sebe samotný, takže tam to prostě jako začíná. Takže prostě říci, na čem já můžu zkvalitnit vlastně ten život ve svém okruhu. To znamená, že to nemusí zase, když to řeknu, smrdět, ale že to může vonět nádhernýma vonavýma tyčinkama z magnólie a cedru a pomeranče. A přece jenom to se mi líp bude tak jako číchat, než když tam bude někdo sedět, který bude plivat jenom tu negaci, tak to se vám tam prostě bejt nechce. Že jo? Takže to já si můžu základně u mě uvědomit a to je podle mě za mě jako jedno z nejdůležitějších jako věcí, když budu bavit o té jednoduchosti, nechci vůbec chodit do nějakých absolutních ještě jako duchovních jako rozměrů. A pak samozřejmě jako nejvyšším symbolem je láska a vlastně srdce. Takže jakoby řekněme, že každý jsme dostali, a znovu to řeknu, přenádherný, nejkrásnější, nejdražší, nejlepší, nejzlatější, nejkultivovanější šperk na cestu. Tím je srdce. To srdce ale není vlastně jako je daný. Je to jakýsi záchranný bod pro to lidstvo, pro tu duši a spoustu lidí vůbec tuto složku nepoužívá, nezná ji. To je jako kdybyste dostali auto a měli klíčky a nikdy byste nenastartovali to auto. To znamená, my jsme všichni dostali to srdce do vínku, však klíče nikdo nepoužil. Nebo mnoho lidí ten klíč nepoužil. A řekněme, že to je, jakoby, když to ta nejvyšší prozřetelnost říká, když ti bude nejhůř, nebo když chceš se opravdu vrátit domů, když chceš vrátit do toho duchovního ráje, když chceš se vrátit do té svobody, vrať se k srdci. Srdce zná příbuznost. Srdce zná lidskýho jedince, srdce zná lidsko, srdce zná lásku, srdce zná prostě světlo. Takže srdce... Pochopení, tak, soucit, pochopení, odpuštění. Víc? Soucit, odpuštění. Takže jestliže se nacházíte na jakýmsi rozcestí svého života, zaposlouchejte se prosím do srdce a srdce vám ukáže v ten moment tu cestu. Jenom mu uvěřte, že to je možný. I kdyby to třeba možná bylo v rozumem zcestný, tak to srdce vás povede do té lásky. Povede vás k uzdravení. I když to třeba může být v mnoha ohledech někdy bolestí, ale ono vás chce vyzdravit. Takže řekněme, že to srdce je telefon vlastně do toho ráje. To znamená, je to i návrat domů, jako kdyby měl ten padák a řekl, už fakt padám, už je to fakt krizový. A přesto řeknu a zmáčnu takhle jedno tlačítko, je to ten návrat. Je to návrat do ráje. Návrat do toho srdce. Takže za mě jít tím srdcem, to je ten klíč vlastně té cesty. A skutečně tu skvělou cestu toho amuletu používat, protože tam je širokospektrální spektrum všech možností toho, o čem se nám ani nesní. Takže jsme v tom nejlepším prostě přechodu, jakým jsme, on se děje i bez nás mnoha olde, protože to je nevyhnutelný. Jo? Určitý věci už jsou tady daný a jsou nevyhnutelný. Takže to je o tom, jestli si každý z nás řekne, hele, já bych tomu mohla nějak pomoct. Hele, já bych tomu mohl nějak pomoct. Co kdyby jsme šli do toho všichni spolu? Co kdyby jsme každý, jak máme třeba na zahrádce to políčko, co kdyby jsme ho udělali hezčí, jo? Třeba, nebo co kdyby jsme udělali hezčí tu zahradku? Buďme sousedský, buďme komunikativní a pojďme si ten svět tvořit. A tím vlastně my pomůžeme tý vibraci vyskočit, jak si veš. A zároveň veškeré ty zánětlivý onemocnění mentálu, to tím myslím toho, těch negací, se musí transformovat do toho světla, aby vlastně vznikla totální nula. A řeklo se, z těch nejvyšších duchovních světů máme zero, je nula, se skvělý lidstvo, právě začíná vaše revoluce a evoluce. Dokázali jste to. To zní moc hezky. Takže za mě, nevím, jestli bys chtěla ještě něco říct, jako... Jenom bych vsunula, že
s pomocí to půjde, s velkou pomocí. A věřte, že tu... Protože sami víme, jak je to těžký překonat neuvěřitelné bloky, neuvěřitelné strachy, neuvěřitelné traumata a najednou na místě to vyzmizí. Je to opravdu velmi těžký, protože vlastně člověk někdy padá naspátek a musí vyvinout hodně vůle a hodně disciplíny to ustát. Je tam pak ale ještě úžasná věc, událost, protože to srdce je vlastně, řekněme, živoucí stav. Takže když už se pak člověk jako přepne jako do toho srdce, do plnosti tohoto skvostu, jo, víte, jako když vy můžete, když je opravdu slunce za mraky a máme polostín stín, tak záleží, jestli jste v polostínu, ve stínu, anebo v plném slunci. Jo. Takže když využijete pak úplně ten amulet, jako já tomu říkám amulet, technologie, božská matrice, jo, protože v tom srdci je vlastně ten nejvyšší kmitočet světla. Nikde jinde ho nenajdete ani ve třetím boku, ani v čakrách, v tom srdci je vlastně ta božská matrice, jenom jako kdyby úplně tam je ten nejsvětelnější vlastně signál, protože tím se vlastně celé to tělo vlastně zabalí vlastně do lásky vlastně a vystoupí do těch nejvyšších vlastně portálů. Takže láska vnáší vlastně celý ten finální rozměr té evoluce. Takže já, když jakoby půjdu jako kdyby úplně do srdce, tak celý naše videa tady budou naprosto zbyteční, protože pak už jsme tam všichni. Hmm. Takže cesta srdce je za mě zásadní. Milujme se a my vám posíláme z celého srdce spoustu lásky. A dostávám od vás spousty krásných zpráv, ať je vám 20, anebo 60, 70, 80. A věřte, že vlastně na duchovní vývoj nikdy není pozdě. Takže i když vám je třeba 70, tak pořád jako je vaše cesta důležitá, protože tady můžete zasít obrovské množství světla a vaše cesta vaše má obrovskou hloubku a smysl. Jsme jednota a v srdci jsme jednota. No Alžbětko, a jak to vidíš ty? Protože jsme tady fakt rozebírali těch možností od zmizíků a jak jsme ve výjimečné době, co by tam byl takový jako i za mě třeba a za tebe takový fakt jako nástroj, který by to jako byl schopen prostě opravdu tam pustit to do toho širokého vstupu těch lidí, že by to bylo takový jako objemnější, ta transformace, byla by víc nafoukaná, byla by víc hlubší. Ta moje zkušenost a myslím, že zkušenost i většiny lidí je ta, že vlastně, když si něco zvědomíš, chceš to změnit, začneš to měnit, ale narážíš neustále sám na sebe, na svý podvědomí, kterým to ještě pořád je. Takže ta cesta není vůbec jednoduchá a svým způsobem, když se rozhodneš, že už to dělat nebudeš, tak stejně ještě další měsíce narážíš na to, že to na tebe vyskočí, když to nejmín čekáš. Nějaká ta forma povahy, ať jsou to strachy nebo závist, nenávist a tak dále. A já si myslím, že jediný, a možná to tak bude muset být, protože tady asi jiná možnost není, jediný řešení, jak by mohlo lidstvo přepnout a už do toho nepadat naspátek, by bylo odpojit lidstvo od temného, čili destruktivního kolektivního nevědomí, kolektivního podvědomí, kde vlastně jsou všechny ty negativní věci. A pak má smysl měnit vědomě na místě cokoliv bez toho, že by to trvalo další roky. Věky věku. Jasně. Čili vyzmizíkovat, když to řeknu tvými slovy, se úplně nejvíc hodí, vyzmizíkovat nevědomí lidstva, kolektivní podvědomí lidstva a pak vlastně už lidi automaticky budou přepínat na to lepší já, na ten lepší charakter, na to srdíčko. Ale to je nesmírně důležitá pomoc. A to je, jak jsme se bavili někdy v začátku vlastně toho videa, že to je taková prostě jakási možná základní aktualizace, která by se měla teda rozšířit jako do vyššího, jakoby řekněme, ze základní se stala prostě nějaký středně výkonná až vysoce výkonná. Ano. Takže to by bylo vlastně to ono, co se děje. Už se to zřejmě děje. Já cítím i dneska jako v tomto videu, ale teď mi to tak úžasně přichází jako takhle tady někde jako mezi náma, jako kdyby se ten software na to jako stahoval. Jo? Jak by se to... Ale teď to jako vnímám. Ne, ale ty si... Ne, je úžasný.
Víte co, já si možná, ono je to v přímým přenosu, jo, protože... Dneska je všechno přímým přenosu. Dneska je všechno přímým přenosu. Ale ono se to jako děje, protože my, když to jako zvědomíme, on člověk musí sahat do nějakých portálů a my jsme v nějakým živým jaksi spojení s těma portálama. Takže ono, když to jako člověk rozkmitá a dokáže vlastně v ten moment jaksi dojít do nějakého vysokorychlostního uvědomění, což tady teda během tohoto sezení v tomto vysílání jako probíhá, tak se vlastně stahuje ten sofry, protože ty si vlastně na to který kápla, je v 4D a vejš. Který je vlastně na 4D a vejš, protože je pravda, milí diváci, že spoustu lidí sledujete tento fenomén rozvoje vlastně jako společnosti, ale je pravda, že spoustu lidí jako kdyby na to nemůže dosáhnout právě těma závislostma a čímkoliv. A oni vlastně potřebují pomoc. A ty si tady zažehla takovou úžasnou vlastně jiskru v tom smyslu, že je schopno vlastně, když to vědomí je natolik vlastně výkonný, a my jsme živě propojení do těch nejvyšších portálů, že skrze nás ten software může sjet ve své podstatě dolů, protože vy jste vlastně v tom živým božským ději. Takže vy, když si to jako uvědomíte, tak to prozřetelnost řekne, no tak jim to tam puste. Jo? A to je úžasný. A to se teď děje. Ten, jako kdyby ten, já to tady vidím, jak se to tady nahrává. jak se to úplně... Takže zároveň myslím, že toto video dávejte svým kamarádům, přátelům, který nekoukají, protože ten software na něm může vysílat skrze tohleto video. Že si ho stáhnu. A možná napište taky, co jako vnímáte, protože ono se to teď děje a je to úžasné, já to vidím a mnozí z vás ucítíte i změnu té vibrace. Ucítíte, že i teď se s váma něco děje, jako kdy vnímáš to teď úplně... tak se když tak ještě úplně vyplí, jako, ale ještě nás nevypínejte. A opravdu si to tam jako dovolte pusy, protože se to děje, já úplně hořím. Já už začal hořit. Kuchyni, když jsme začali natáčet, jsi říkali, potřebuji skladit. Jo. Takže on se děje. A vlastně... Další dárek ze 4D, viď? Jo, je to skvělý dárek pro nás, takže nech se toto video šíří, protože je tam skrytý potenciál toho videa. A samozřejmě není to uskladněný, tento přenádherný skvost v tomto videu. To je všeobjímající, takže ono samozřejmě, jakmile ten software, tak on po těch vlastně vláknech se šíří vlastně všude. A dnes jsme to nějakým způsobem zahájili. Ale úžasný, jak se to se pak stáhlo obrovsky rychle, jo, to bylo taky a prostě rozjelo se to. Teda to mě krásně to proudí, tak kdo chce, se připojí, viď? Připojte se, bude nám skvěle. Mějte se fajn, já už jsem připojenej.